Hrníka, že ono. Hrníka, hrníka. Jako finové bubena to mají. 76. Plus. Pojďte ti ten čas jich chválit. Ke zpětě života, našel jsem cestu, už ty hudy.
Jo, máme tady pořád jiného. No, příště přinesu to kupem, čo, česnat. 52. Ty jsi můj otec. Věrný Bůh a Pán. Počkej, se svítlou. Svítlou své svaští, nebo jsem se zavřela duchem. Jsme rádi, že jsi nás mířil s koncem nebesí. Že
nás smířil s naším tatínkem, ale tedy naším Bohem a zároveň Otcem. Tě vyvyšujeme, Pane, vyvyšujeme Tvé svaté jméno. Jsme rádi, že jsme v bezpečí, že jsme zaopatření, že máme pokoj, Pane, jsme smíření s Tebou a že jsme spravedliví. Děkujeme Ti za to, jsi úžasný Ježíši a je to díky Tobě, je to díky Tobě, je to díky Tobě, Pane, je to všechno o Tobě, sláva Tobě, amen.
ve znalosti toho, jaký jsi dobrý, věrný Pán. Tak bych z toho možná trochu měla strach, co přesně vymyslíš a možná bych se cítila všelijak. Ale protože my víme z tvého slova, jak úžasný jsi Pán, jak dobrý jsi Bůh, jak jedinečný ve své slávě, ve své lásce, ve své moci, ve všem, jaký jsi. Tak to je to jedno z nejlepších vyhlášení, které můžeme učinit, že naše budoucnost je ve tvých rukou. A ne, že čekáme se složenýma rukama a bojíme se, kde to padne, ale prostě my víme, že připravuješ slavnou budoucnost nejen po smrti, až budeme v nebi, kde bude naprosto nádherná budoucnost, nebo prostě všechno super. Ale už tady na zemi víme, kam jdeme, proč, co děláme. Známe tvoji hlavní takovou tu všeobecnou vůli a můžeme prostě jít a užívat si tvé péče a užívat si tvé dobroty. A i když se vlny hrnou a hory padají a všechno kolem kvílí s různýma hlasama, s různým obsahem, tak my víme, koho máme poslouchat, my víme, kde je útočiště, my víme, jaká je budoucnost, my víme, Pane, že když dáme budoucnost do tvých rukou a děláme to, co máme, držíme se tvého slova, bojujeme tvým slovem, stojíme na pevné skále, kterou je Ježíš Kristus, držíme se toho vyznání, jsme vytrvalí a bdělí a vzpíráme se tomu zlému a dáváme prostor tomu dobrému, tak naše budoucnost je prostě zářivá. A někdy mohou přicházet utrpení pro Krista, někdy přichází různé okolnosti, ale naše budoucnost je ve tvých rukou. Haleluja, ty jsi daroval svého syna. Otec daroval svého syna. Jak by spolu s ním nám nedaroval to ostatní? A tak když přichází různé situace a různé věci, tak v tom všem slavně vítězíme. Mocí toho, který se nás zamiloval. V tom všem slavně vítězíme. Mocí toho, který si mě a tebe zamiloval. Který si mě a tebe úplně zamiloval. On si tě zamiloval. A Boaz, ne proto, jaký jsi, ne proto, co zrovna teď děláš, ale on si tě zamiloval, protože chtěl. On se rozhodl tebe milovat. A potom proto udělal náš dobrý Bůh všechno, že dal svého syna, aby tekla Ježíšova čistá, svatá krev na smytí všech hříchů, všech problémů, všeho, co nám bránilo být s naším otcem, s Bohem jako s otcem. A tak proto teď stojíme. A můžeme směle vyznávat, že jsi nás zamiloval, že nás miluje a že není žádná překážka k tomu, aby tě miloval ještě víc. Takový je jeho postoj. Ne pro tvé smutky, ale protože se rozhodl tebe milovat a protože to víš, tak tomu věříš, jednáš podle toho a pak se modlíš a chválíš a kážeš a vychováváš děti a děláš to, co je potřeba v duchovní oblasti, v té fyzické. A ono to funguje. A ono to jde. Protože ne, že si něco vydobýváme. Ne, že si vydobýváme přízeň. Ale protože přízeň máme. Protože už tu přízeň máme. Možná v životě o něco musíme někdy bojovat, nebo máme ten pocit. Ale u Boha už to máš. U Boha už máš všechno proto, aby ses mohl dobře rozvíjet. Aby jsi mohl žít zbožný život. Aby jsi měl všechno, co potřebuješ k tomu svému životu. On už nám to daroval. A proto stojíme ve chvalách a prožíváme, jak my si užíváme Boží přízeň, dobrotu. A pak jdeme a žijeme posvěceně. A pak jdeme a začínáme více a více nést ovoce ducha. A pak jdeme a když je potřeba, tak na nás padají dary Ducha Svatého a všechny další věci. A proto můžeme směle vyznávat, že jsme a budeme vedeni. Že jsme a i nadále budeme požehnáni. Že máme budoucnost. A proto můžeme směle říct, moje budoucnost je ve tvých rukou. A není to, že budeme čekat, ale že nás povede, jak se dokonce modlit.
přimlouvat, za koho se modlit, jak se přimlouvat, jakýma slovama, jakým způsobem. Bude to prostě padat, protože víme, že se nás zamiloval, že jeho budoucnost je v jeho rukou a my spolupracujeme. My spolupracujeme s ním. To je taková výsada, taková úžasná věc, že on tě jenom miluje a dává ti jakoby autoritu nad tvým životem. A ty se můžeš pak přiklánit k čemu chceš. Ale my se přikláníme k tomu dobrému. My jsme ti, kteří věří, že mají věčný život a chovají se podle toho. Kteří věří, že lze se posilňovat v jeho přítomnosti, v jeho moci a věříme dalším a dalším věcem. Díky, Pane, že u tebe si nemusíme nic zasluhovat. Díky, že u tebe prostě nám nezbývá nic jiného, než se stoupnout a říct díky. Díky, že jsi všechno udělal. A já to přijímám a chci podle toho žít. Dělat ty skutky víry. Haleluja. On je tak dobrý. On je tak dobrý, lepší, než si umíme představit. On všechno tak dobře vymyslel. Duchu svatý, my chceme vědět víc. Kdykoliv sedíme u Bible, už nyní ve víře přijímáme zjevení o všem, co potřebujeme vědět. Zjevení, my promlouváme nová zjevení z Božího slova přímo do našich životů ve jménu Ježíš. Jak by nám spolu s tím, s Ježíšem.
vlastně. Ti děkujeme, pane, za tvé oběti, za tvé napřežené ruce k nám, každému člověku. V tuto chvíli přijímáme, pane, tvé uzdravení všude tam, kde to potřebujeme, každý tam, kde to potřebuje. Přijímáme, pane, tvé uzdravení, protože tvá sláva je na tomto místě. Tvá sláva je na tomto místě. Přijímáme, pane, ať cítíme nebo necítíme, ale přijímáme, pane, tvé uzdravení, tvé narovnání, tvé zvojení, tvé zcelení, tvé ovázání, absorbujeme v sebe. Co nám vyrobil na kříži, na Golgotě, na co máme právo. A nyní ďábel odpadává, všechno zlé odpadává a do nás se vtlačuje tvá slavná přítomnost. Tvá slavná přítomnost. Dáváme ti celý svůj život. Říkáme, ty vládni, pane, ty vládni v nás. Ty se realizuj, ty se projevuj. Ty působ. Ty dělej své dílo. Ty dělej své dílo. Jsme plní vděčnosti, Ježíši, že jsi směl připomínat tvoji oběť. Šel, aby my jsme měli život. A to život v hojnosti. To život v hojnosti. Pane, uctíváme tebe. Jsi ten beránek, který byl zabitý, ale třetího dne si slavně vstal. Nyní sedíš po pravici, Otce. Přimlouváš se za nás. A říkáš, Otče, jsou očištění. A ďábel říká, oni jsou špinaví, oni furt řešej, koukni se na to, Bože, jak to můžeš se na to koukat. Ale Ježíš ti vždycky řekne, drahý Otče, my jsou očištěni. Má krev odstranila, navždy odstranila každý hřích, každou překážku. Ti, pane, děkujeme, že se za nás přimlouváš. Není to tvá pozemská matka Marie, ale seš to ty sám, Ježíši. Haleluja. Ty sám, Ježíši. Tě uctíváme, kláníme se ti, náš pane. Děkujeme za to, že jsi za nás šel a vytrpěl si kříž. I když jsi nemusel a ty jsi sám sebe zmařil, vyprázdnil, prostě totálně zničil. Jenom aby my jsme mohli žít. To je hluboký, to je velký, to je něco, co nedokážeme pochopit tím svým lidským mozečkem, ale z části to vnímáme, z části se toho dotýkáme. Haleluja. Jsme plní vděčnosti, pane, a věříme, že nám to bude zjeveno na věčnosti v celé kráse. Tvá oběť, tvá láska,
úžasu a takovém pokoření, po pokoře. To je správný výraz, my jsme tady v pokoře, pane, před tebou. Ty jsi pán pánu a král králu, ty jsi ten boží beránek, ty jsi syn člověka, boží syn, ty jsi alfa i omega, oce roku na hodnotel naší víry, seš ten živý, skála věku, skrýše nejvyšší hlasně všemohoucí. A našlo by se ještě více přívlastkům, které ti písmo přiřeklo. A naprosto oprávněně, protože ty, Bože, spořiteli, jsi se stával člověkem, ty jsi přijal na sebe naše tělo, aby si mohl za nás zemřít, aby si mohl projít prostě tou smrtí, protože odplata za hřích je smrta. Byly to naše hříchy, naše provinění, náš hnus, který tě donutil, protože ty nás miluješ tou Boží láskou, aby si šel a řešil to za nás, protože my jsme to nemohli vyřešit. Ty jsi šel. Děkujeme za to, že jsi necouvl, aby se protivili, tobě se posmívali, tebe pak zbičovali, pane, nakonec jsi se nechal přibít na toho kříže, celá dobrovolně z Boží lásky k nám, a tam na tom kříži Bůh, který je spravedlivý, odsoudil na tobě naše hříchy a viny. A my ti za to v této chvíli děkujeme, protože tvé spasení je dokonalé. Jestliže spasení koná Bůh, tak ho koná dokonalé. Není možné, aby si udělal dílo, které bylo nedokonalé, ani spoření si, pane, neutvořil nedokonalé, ty jsi stvořil dokonalé, to je napsáno jasně v Bibli. My ti děkujeme za to, že ty jsi stvořil dokonalé a ty jsi nás spasil dokonalé. My jsme spaseni vírou a to z milosti, protože milost je něco, co je nezaslouženého, co prostě jsme si nevydobili, čemu jsme nepřispěli. Ano, pane, my chodíme vírou a my žijeme vírou a konáme skutky, které jsi pro nás předem připravil, ano. Ale my jsme spaseni z milosti, my tě za to děkujeme. V této chvíli budeme přijímat kalich, který nám ukazuje na tvůj krev, která byla prolita na Golgotě pro naše viny, nebo za naše viny. Byl to ten kalich hrůzy, ten kalich plný hnusu našich hříchů, které jsi pil na Golgotě. A teď nám dáváš kalich plný radosti z toho spasení, z toho, že jsme se stali Božími dětmi, že jsme služebníci, že jsme otroci, že jsme prostě synové Boží. To je neskutečný, tak ti za to děkujeme tento chvíli a přijímáme tento kalich na tvoji čest a na tvoji památku a věříme tomu, že ty Duchu Svatý nás právě teď naplňuješ a proměňuješ nás do obrazu Krista, do obrazu našeho Boha, stvořitele, spasitele a Pána.